Čekala jsi dlouho? Ne, jenom 2 písničky. Kudy jsi přišla, tamhle? Tam na druhé straně tunelu je park, můžeš tam běhat. No teda. No jo. Proboha. Já vím, roste rychle, břicho mám úplně všude. Koukám. Já vím. Skvělá novinka. Tak co, půjdeš dovnitř? To víš, že jo. Jaká byla cesta? Skvělá. Jo, a ty jsi jela... Jižní cestou. Jela jsem po 660, 10 a Texas byl prostě nekonečný, dlouhý. co? Já vím, promiň, byla jsem venku a čekala jsem tě až večer, nebo nejdřív odpoledne. Nemohla jsem se dočkat, jela jsem celou noc. Jakmile jsem projela Tucsonem, už jsem tu chtěla být. Jo, to byly poslední. Víš, já jsem myslela, že je použiju a dneska večer bychom to mohli nějak Jasně. formálně... Jistě. Moc ráda tě vidím. Já tebe taky. Futony jsou skvělé. Je dobrý. Jo, bezva. Vypadá spíš skoro na kvalitní madraci. Je to dobrý, spala jsem na horších, to objevíme. Něco jsem přivezla pro malou neteř nebo synovce. Ale, Kali... Moc se netěš, jsou všechny z Charity v Novém Mexiku. Nic moc, ale musela jsem. Opravdu ti to nevadí? Nechci, aby se cítila... Ne, džus se sodou mi stačí a ty nepřekračuješ nějaké podmínky? Neboj se. Tak fajn, klidně se opí. Jsem opravdu moc ráda, že jsi tady. Lepší než být. Vím, že jsi byla ve Vermontu a v Pensylvánii a máma říkala něco o severní Dakotě? Jo, bydlela jsem chvíli v autě v pustině, to bylo něco. Ale většinou ve Boostru. V Ohiu? Nejdéle jsem byla v Ohiu. Několik měsíců a pak v Louisianě. Jo, jasně. To jsem ti říkal. To skvělý, i když jsem... Stejně to bylo dobrý. To byla ta dobrá léčebna, ta v Louisianě? Tak se přiznej tě, Hule. No tak. Klídek Segra. Byla to nějaká náhodná známost? Plavčík nebo zahradník? Máma musela šílet, nebo ne? Máma vlastně byla nadšená, ale tátovi jsem to ještě neřekla. Na něj se vyprdni, stejně ho nenajdeš. Jsem jenom zvědavá. No, probereme to potom, uklidím kuchyni. Jistě. Ty slonice. Ty narkomanko. Všechno je to v podstatě stejný, co jsem tu byla naposledy. Bože, to už je 5 let? Bylo to těsně předtím, než jsi zmizela. Jsem dala si svatební fotky. Jo, nejdřív jsem nechtěla nic měnit. Víš, třeba kdyby se jednoho dne objevil. No a později jsem to nechtěla měnit, protože... Já vlastně nevím. Chápu. Prohlásit za mrtvého v nepřítomnosti. Já vím, zní to tak... Jo, věděla jsem, že s tím bude dost papírování, Jo, ale hodně. netušila jsem kolik. Podá se žádost a po vyjádření policie se vystaví úmrtní list. Ten potom dám na pojišťovnu a do banky. Mění se tím úplně všechno. Pojištění auta, životní pojistka, penzijní připojištění. To jim nedošlo, že se po 7 letech už nevrátí? Jakmile někoho prohlásí za mrtvého, tak je to něco jiného. Nezvěstný, mrtvý, je těžké to zvrátit. Proto se čeká tak dlouho. Ano, 7 let. chápu, nemusíš. Viděla jsem ty plakáty. Víš, vytiskla jsem jich tolik a chodím je vyměňovat asi jen ze zvyku. Nechtěla jsem se dívat, jak na těch sloupech plesniví. Dávala jsi tam nové. Dneska naposledy byly poslední.
Můžu se zeptat teda, jestli to není... Ptej se. Co myslíš, že se stalo? Teď, když to skončilo. Myslela jsem si, že mě opustil, protože jsme se hádali. Neshody v manželství. Pak jsem si říkala, že má třeba amnézii. Odešel. Nic si nepamatuje. Začal někde znovu. Usadil se, začal znovu a je šťastný. Občas mu vytane vzpomínka, ale neví proč. Představovala jsem si tisíce věcí. Třeba, že byl tajný agent. Nemohl mi říct, co dělá kvůli svému krytí. Ale pak byl prozrazen a tak musel zmizet, abych já byla v bezpečí. Ale pořád na mě dává pozor. Jeďte. Ten první rok jsem pořád myslela na to, co se asi stalo. Že byl unesen. Že utekl. Že ho unesli mimozemšťani. Prostě kdeco. Byl na mě tak hodný. Říkal mi, holčičko, necivěl na mě. Nesmál se mi. A nedělal si legraci z mých prvních lásek. Měla jsem ho ráda. Byl by pyšný na to, že jsi čistá. Jo. Já vím, že jo. Já se přikloním k jakékoliv verzi, jakože sedí někde na terase, pozoruje západ slunce, je šťastný a naživu. Ale přijela jsem, abych ti pomohla s těmi papíry a taky ti pomoct zabalit, než se přestěhuješ. Já na tom pracuju, najdu si něco. Jasně, a budu ti držet ruku během ultrazvuku a tak. Jsem tady. A co pak, Kali? Kam půjdeš? Dané? Zlato.
Promiňte, já nemám žádné... Vy mě vidíte? Já nemám nic, co bych vám dala. Spí. Spí, to. Co? Já nevím. Promiňte, nechtěla jsem vás vzbudit. Nevím. Obchod. Co? Obchod. Je mi líto, já nic nemám, promiňte. Walter. Lambert. Přinesu vám něco potom, uklidněte se, něco vám přinesu, ano? Počkat. Můj syn. Můj kluk, Jamie. Prosím. Řekněte mu. Promiňte, právě jsem... To je jedno. Dobrý den. To je Kali, moje sestra. Tohle je detektiv Mallory. Měl na starosti Danielův případ. Aha, to není ten, co jsem ho tehdy potkala, když se to... Ten starší Ne, hlazený to si chlap. mě pletete, já jsem začal před pár lety. Nicméně rád vás poznávám, hodně jsem o vás A slyšel. jak to? No, už musím jít. Došlo k vloupání. Ano, z latinství kousek odtud, zbytečný papírování, vzali jenom náramek, úplně levný, nic drahého se nestratilo. Pořád tu dochází ke drobným krádežím. Ano, ta Zamykej je dveře. strašná. Už několik let přemlouvám vaši sestru, aby se přestěhovala, i kdyby jen o kousek. Doneste to advokátovi a když to bude všechno, tak ať to podá. Jdu do sprchy. Smrdím jak tchoř. Těšilo mě. Naschle. Jsi v pořádku? To nic. Zavolej mi, až to bude u právníka hotové. Zavolám. Nepotřebuješ nic? Třeba... Ne, nic. Tak fajn. Protože ti můžu sehnat cokoliv. Zmýdlím všechny, kdo tě obtěžují, stačí vytáhnout taser. Tasr? Ty se cítíš. Vím, co jsi udělal. A sakra. Zbyla nám ještě jedna porce. Nemáš tácek? Ty máš ještě hlad? Ten chlap v tunelu. No, to víš, moje křesťanská duše. Chtěla jsem se tě na to tvoje křesťanství zeptat. Neměla bys plastovou krabičku? Jasně. Trišo, nechceš pomoct? Já jsem jen... Ne, dneska ne, chápeš? Dobře, tak zítra. Může to počkat. Vlastně to počká klidně, dokud nepodepíšeš novou smlouvu. Jasně, na byt. pracuju na tom. Jo. Pane Ježíši, prosím, stůj při mně. Amen.
To je normální. To přece nemůže být normální. Říkáme tomu lucidní snění. Začalo zhruba v době, kdy jste se rozhodla prohlásit ho za mrtvého? Já vím, že jste říkal, že to se mnou jistě něco udělá. Jistě je to náročné. Věděli jsme, že k něčemu dojde. Ale tohle ne. Tohle ne. Vy popisujete lucidní sny. Existují vizuální, sluchové, dokonce i čichové a hmatové halucinace. Není to neobvyklé pro někoho, který je v takovém stresovém stavu jako vy. Dobře. Chápu, pokračujte. Jak se cítíte, když ho vidíte a slyšíte? Poprvé jsem měla pocit, že je rozlobený, vzteklý. Protože jste ho... Chtěla prohlásit za mrtvého. A potom? A potom už byl rozzuřený. Na mě a na... Vaše dítě. na dítě. Když se mysl nedokáže okamžitě vyrovnat s traumatem, s zármutkem, s vinou, někdy je jednodušší vytvořit si něco, co nám pomůže to zpracovat. Ale to jste vy, Trišo. Jste to vy, ne on. To vy si určujete, jak se cítíte. A kdy to asi přestane? Jen u vás najdete odpověď. Pořád ještě meditujete? Pořád vám to pomáhá? Ano, hodně. Dobře, fajn. Co to děláte? Promiňte, Nenechávejte to tady. ne, to není moje, já to jenom vracím. Prostě to nedělejte. To vypadá dobře. Chudák Danny. Chudák. Ne, to je dobrý. Je nezvěstný na své domovské adrese víc než 7 let. Tato nepřítomnost je nepřetržitá a bez objasnění. Podstoupili jsme adekvátní opatření a kroky. Myslím, že jste to udělala velmi dobře. A co bude teď? Podáme žádost. Myslím, že ten úmrtní list vydají. Podepište se mi tady. Dobře.
Ahoj. Ahoj. Už jsem unavená. Jdi spát. Půjdu hned taky. Fajn. Dobrou. Dobrou. Kruci. Mazej. Vím, co jsi udělala. Když zapomeneš už nebudu, zavíš mě, nechala si mě umřít. Vím, co jsi udělala. Když zapomeneš už nebudu, zavíš mě. Vím, co jsi udělala. Když zapomeneš už nebudu, zavíš mě, nechala si mě umřít. Když zapomeneš už nebudu, zavíš mě, zavíš mě, zavíš mě. Bože, ochraňuj také mého synovce nebo neteř, nebo co to bude. Je to všechno? Vypadá to tak. Některé z nich by mohly... na 58. ulici. Rozumím. Jasně. Mohly být z té vloupačky do zlatnictví. Ano? Jak jsem řekl, nejsme si jistí. Jasně. Vezmu si to. Díky. Dveře byly zamčené? Myslím, že jo. Přece jsme o tom mluvili. V téhle čtvrti vždycky zamykejte dveře. Vždycky. Řekla jsem jí to. Jsem si jistá, že bylo Ale dveře zamčeno. nebyly poškozené, takže... Předtím se stalo ještě něco zvláštního. Promiň, co myslíš? Ten muž v tunelu? Nemůžu si vzpomenout. Nepamatuju si, jak říkal, že se jmenuje. Stejně ale říkal nesmysly. Bláznivý chlap z tunelu, co mluví nesmysly, byl v mým bytě bez vakaly. Opravdu nádhera. Říkal jsem vám to. Už 2 roky vám to říkám, kdekoliv, jenom tady ne. Na okrsku dostala tahle čtvrť přes Já dívku. vím, uklidněte se. Myslím to vážně. Balím, jo? Už si balím. A kam půjdeš? Kam? Už balíš 0,5 roku. Odejdi. Běž prostě pryč.
Můžeš bydlet u mě. Detektive. Kali, jenom chci vědět, jestli jsi v pořádku. Jasně. Dveře jsou zamčené, neboj se, balím. V kolik jsi říkala, že přijdeš? Asi kolem 7. Vydržíš to? V pohodě. Tak fajn. To jsi ty? Ahoj. Co to je? Půjdu si lehnout, jestli ti to nevadí. Dobře. Dobrou noc. Nájmu. Vstávej! Jsem já. Našla jsem byt. Jo, Kali mě přinutila. No a protože jí to o nás došlo, říkala jsem si, jestli bys nechtěl jít se mnou ven. Tentokrát doopravdy. Dobře, fajn. Tak jo. Ahoj. Tak fajn. To je dobře. Moc se nevzrušuj. Ne, je to bezvá. Bylo na čase, že? Jo.
co tohle? Možná tak před 3 měsíci a 10 kily. Aha, pouze těhotenské oblečení. Jo? Jo, Taky jsi to pro mě udělala na moje první rande. máš pravdu. Ten kluk s velkýma ušima. Kevin, Jasně. máma šílela, že jsi mi udělala make-up. Začátek konce. Ano. Tak. Dobrý? Ano. Musím si něco udělat s vlasy. Dozadu? Jo, myslím. Trochu ti to zamotám. Dobře. Ahoj. Ahoj, pojď dál. Detektive? Slečno. Kali. Vypadáš báječně. Doufám, že to myslíš vážně. Ještě si něco vezmu nahoře. Hned jsem u tebe a půjdeme. Jak dlouho už jí přemlouváte, aby šla s vámi ven? Nějakou dobu už jo. Můžeme? Dobře. Zamkněte se. Chápu. Nepotřebuješ nic? Peníze na večeři. V kuchyni je... Prosím tě, běžte a užij si to. Tak ahoj. Kali, Detektive? Jo. ne. Hej. Hej. Trisho, záchranku! Rychle, zavolej záchranku honem! Zavolej! Trišo, podívej se na mě. To je dobrý. Ahoj, Ruth. Tady Trisha. Nevím, jak ti to mám říct. Není to krutý vtip ani lež. Podívejte se na mě. Dnes večer bylo 7:30. Stiskněte mi ruku. Daniel přišel domů. Dobře, děkuji. Můžete ji pustit. Pusťte ji. Vy mě vidíte? Ano. Ano, vidím vás. Přijali ho do nemocnice Nejsvětějšího srdce. Je velmi podvyživený, je dehydratovaný a podvyživený. Nevím přesně, co to způsobilo, ale vypadá to na chronickou podvýživu. Ale ještě nic neřekl. Budeme mu dělat rentgen, břišní dutiny a další testy, takže... Promiň, to je všechno, co vím. Já víc bohužel nevím. Zítra, doufám, nebo pozítří. Jenom se smála. Řekla jsi jí, co říkal doktor? Že je v šoku. Je šťastná, že její syn je naživu. Nemusí se teď zabývat tím, jaké utrpení ho mezi tím potkalo. Vím, že je to teď pro vás velmi těžké, ale... musíme zjistit, kde jste byl. Dané,
Doktor říkal, že vykazujete známky dlouhodobého fyzického týrání. Pokoušíme se zjistit, kdo vám to udělal. Hledali jsme vás víc než 7 let, Dane. Byl jsem dole. Dole kde, Dane? Neusínejte, dole kde? Najdu ti něco na převlečení. Nechceš si lehnout? Nebo sklenici vody? Spát. Jeho rodiče přijedou zítra. To nemůže být pravda. Dobrý den. Ahoj. Omlouvám se, že jsme sem vpadli, zkoušel jsem volat. Musela jsem vypnout telefon. Bylo to šílené. Mluvili jsme s doktorem. A rádi bychom si ještě promluvili s Danielem. On spí. Můžeme počkat? Už jste s ním mluvili, neřekl ani slovo. Doufáme, že kdybychom to zkusili znovu tady, kde se cítí v bezpečí. Dane? Je tady. Jak se cítíte, Dane? Volal nám doktor. Už zjistili, co jsou ty světlé body na rentgenu. Měl jste v žaludku zvířecí kosti, Dane. Nechcete mi to vysvětlit? Nemocnice nám předala vaše oblečení, co jste měl na sobě. Bylo to stejné oblečení, co jste měl, když jste zmizel. To znamená, že jste po celou tu dobu nebyl ani v nemocnici, ani v azylovém domě? Já nevím. Myslím, že víte, Dane. Někdo vás krmil. Dokonce ještě včera ráno. Dane, prosím. A pořád jste měl u sebe svou peněženku. 7 let na ulici a nikdo vám ji nesebral? Co? Hodně lidí vás celou tu dobu hledalo. A jestli mi chcete tvrdit, že nevíte, kde jste měl včera snídani, tak jste lhář. Myslím, že to stačí. Dost. Omlouvám se, madam. Omlouvám se, madam. Jsme rádi, že je váš manžel naživu. A časem taky zjistíme, kde byl. No a kdybyste něco potřebovala, prosím, zavolejte.
Přijdu zítra po 10. Já nevím. Jenom si promluvíme. Souhlasíš? Ano. Po 10. Ahoj. Když jsi mě viděl naposledy, neměla jsem ani řidičák. Taky jsi zmizela. Jo, to je pravda. Zmizela. Utekla jsem za klukem a pár nočními můrami. Viděla jsem toho dost. Už na to ani nechci myslet. Jak se z toho dostala? Já nevím. Necháš nás na chvíli? Samozřejmě. Jasně. Kdyby jsi chtěl promluvit, No, ne. Kde jsi, sakra? Jsem tady. Nechci po tobě, aby ses rozhodla. Nechci ti přidělávat další starosti, jenom jsem ti chtěl říct, že... To je nesmysl. Celá tahle situace je strašná. Nevzdám se tě. Nikdy tě neopustím, postarám se o tebe a ochráním tebe i dítě. Udělám všechno, abych Danielovi pomohl. Jsem pořád ten samý chlap, ale on není. On není stejný, jaký byl, když zmizel. A vzpomeň si, že ani tenkrát to s ním nebylo růžové. Ryan, nech toho. Já jenom jsem chtěl říct, že ten úmrtní list platí, i když je on teď nahoře. Ježiši! Jsi v pořádku? Takhle to nevypadá. Spíš jako nějaký hmyz. Kůži to má jako ta rybenka. Trišo? Ty jsi s tím obchodovala. To si neměla dělat. Zaměří se.
Dané, měl bys jít do svého pokoje a počkat tam na Trišu. Ne, nemůžu tam jít. Je to tam ve zdi. Třeba to odejde. Už ne. Buď potichu. My dva musíme přestat. Když se budeš chtít starat o dítě, tak ti to umožním. Trišo. Vždycky si mi říkal, že mi ho vrátíš. A udělal jsi to. Za to tě miluju. Rozumím. Jezdívala jsem kempovat. Prostě jsem na víkend nebo týden zmizela. Spala jsem pod hvězdami a nikoho nezajímalo, jestli se vrátím nebo ne. Chápu to, chápu. Proč někdo prostě odejde, nechat za sebou všechno, vykašlat se na všechno a prostě jít. Ryane? To ty? Ne. Trisho! Trisho! Je pryč! Je pryč! Je pryč! Je pryč! Je pryč! Je pryč! Nikdo tam nepůjde, už jsou na cestě. Co se stalo? Dané! Dané!
nemusí znít, ale přísahám, slyšela jsem ho uvnitř zdí. Dané! Křičet! Klid. Uklidněte se, ano? Dané! Podívejte se na mě. O nic nejde. No tak, pila jste něco? O něčem bych měl vědět? Měla jsem trochu vína večer. Ještě si s vámi promluvím. Dobře? Jo. Chlapec. Mám to. Viděl jsi její oči? Panenky, já vím. Ne. Přesto to neznamená, že Nechci, lhala. aby to prohledali v parku, okolo dálnice, prostě všude. Pročesávají to. Nelíbí se mi, že jsi tady byl, když se to stalo. Já vím. Budu potřebovat výpověď. A hodně se toho změní. Já vím. Takže ji vyslechneš ty? Nebo já? Ne, udělám to já. Jestli se jí má někdo vyptávat, tak já. Potřebuju. Nevím, jak ti mám říct, že je mi to líto. Ach, proboha, ty chceš... Potřebuju, abys ohlásila pohřešovanou osobu. Tyšo, proboha, je mi to tak... Drž hubu! Co je? Viděla jsem tvé oči. Tady v mém bytě, Co kde si to je? sakra myslíš? Hele, viděla jsem to! Máš halucinace. Viděla jsem to! Ježíši, ty to Jako prostě... by to dneska nestačilo, ty se ještě sjedeš. Tak jo, stalo se. Já bych tomu taky nevěřila, dobře? Dobře. Co by se stalo, kdyby to nebylo tak, jak jsem říkala, co? Zatímco ty jsi někde něco dělala, co se stalo, Tryšo? Tak co? Já nevím, ale tu zatracenou povídačku o obřích broucích už jsem slyšela. Tak jo, ale bylo to tak. Nic se tady nezměnilo. Táta zdrhnul, máma je na prášky a feťačka Kali skončila na jehlách. Aspoň jsem neskončila v manželství s klukem ze střední, kterýho jsem ani nemilovala. Ahoj, Ruth, tady Trisha. Asi už jste v letadle. Víš, poslouchej.
Moc se omlouvám se. To nic. Je to nesmysl, úplně všechno. Myslím, že už tomu začínám rozumět. Tak. Walter Lambert bydlel jen 3 domy od nás. Zmizel v roce 1995 cestou do práce. Nechal po sobě syna, který tady pořád bydlí, a ten řekl, že tátu odneslo monstrum. Prohlásili ho za mrtvého v roce 2002. Já jsem ho potkala minulý týden. Hádej kde. Což by znamenalo, ne, on není jediný. Jenom další 4 jsou z téhle čtvrti v posledních 100 letech. Ten tunel tam před 100 lety nebyl. Jistě, dálnici postavili počátkem 50. let, ale předtím tady byla jeskyně, díra v zemi, postavili přes ní most a ztráceli se tu lidé. 1928 Charles Ashmore jde pro vodu ke studni. Přešel most, rodina ho hledá, on nikde. Stopy v písku jsou jen do půli cesty. Tak co, nestačí ti to? 3 studenti na hlavní straně LA Times ztratili se v podzemním jeskyním systému ve Verdugo Hills. Přímo támhle. Prošli nějakým dlouhým tunelem do údolí. Ten tunel pak už nikdy nenašli. Vyprávěli, a poslouchej, to je důležité. Říkali, že to bylo pod městem, ne pod zemí, ale jakoby v podsvětí. Ježiši, Kali. Ne, poslouchej. 1968 David Stone. Šel na večírek 3 ulice odtud, chová se divně, zatoulal se na sousedovic zahradu, neví, kde je a jak se jmenuje, jenom opakuje, že ho to pronásleduje. Kali, když naše mysl nedokáže zpracovat hroznou situaci, tak... Víš, že je v tomhle státě 109 000 pohřešovaných lidí? Hádej, kolik se jich ztratilo v tunelu. Mysl si vytvoří určité představy. Taky jsem viděla různé věci hrozné, které mi připadaly skutečné. Taky je to v mýtech a legendách. Je jednodušší si představovat ty nejstrašnější věci, než přijmout pravdu. Každá kultura v dějinách měla ve své mytologii tvory, kteří unášejí lidi. Odnesou je do nějakého podsvětí, podmaní si je, týrají je a tak Někdy dále. je jednodušší přijmout hroznou noční můru, než si přiznat, jak hloupá, jak prostá někdy realita je. Skandinávské legendy o trolech, egyptští hmyzí démoni, banshee, Wendigo, na tom všem něco je. Vždyť oni zjistili... Tak jinak. Černá hmota. Tangenciální síly. Když je všechno vytvořeno z atomů a atomy tvoří z většiny prázdný prostor, jak může být hmota pevná? Věci se v téhle čtvrti ztrácejí už celou věčnost a všechny ty věci skončí na jednom místě. Mám tě ráda, Kali. Pořád tomu nemůžu uvěřit. Kde je? Ahoj, Ruth, Miči. Dané! Musím vám říct, pojďte dál a sedněte si. Musíte si sednout. Madame, Co
Co se děje? Potřebuju na chvilku mluvit s vaší sestrou. Co se stalo? Našli jsme u tunelu tělo. Potřebuju, aby identifikovala... Ne! Vraťte se, prosím! Walter Lambert. Ne! Zadržte ho! Ne! Zůstaňte tady! Ne! Držte ho! Ne! Držte ho! Na kruci. No pojď. Nechci vás tady zadržovat. Váš otec... Říkal jsem vám, že není mrtvý. Je mi to líto. Tady ve čtvrti zmizela spousta zvířat a já chci vědět, proč jsme vás našli se psem v pytli. Já chci jít domů. Potřebuju to vědět. Můžu jít za vašimi sousedy, můžu se zeptat na všechna ta vloupání, ztracená zvířata a oni mi řeknou, Jamie Lambert je velmi hodný kluk. Chci se jít vyspat. Potřebuju, abyste mi něco dal. Cokoliv, abych vás mohl poslat domů. Najít pomoc. Jestli ji potřebujete. No... To já jsem přišel za vámi pro pomoc a vy jste mi nepomohli a jestli mi chcete pomoct teď, tak mě můžete pustit, abych mohl pohřbít svého otce. Prosím. Tak jo, to bych mohl. Takže jsme skončili. Ahoj. Ahoj. Tak jak ti to jde? Dobrý. Pojď si sednout ke mně. Takže prostě sedíš a přemýšlíš? Tak nějak. Pokoušíš se osvobodit se od lpění. To je zdroj utrpení. Pokoušíš se najít, já nevím, nirvánu. Což je v podstatě nic. Nepodceňuj přitažlivost neznámého. Ne, dokud nebudeš na světě dlouho. Ani se mi nechce zavřít oči. Jediné, co vidím, je to tělo, skrvavené. Taky jsem si to myslela, ale ne. Kdyby to byl on. Kdyby tam ležel Daniel, celý zkroucený. Chudák Daniel. Chudák. Víš, že církev učí, že existují lidé, kteří dobrovolně přijímají utrpení? Opravdu? Někteří lidé. Bůh nechá ďábla a démony dělat těm lidem, co chtějí.
jsou předurčeni k trápení a čeká je velká odměna v nebi. Nechtěla jsem ti říct, že jsi feťačka. Ani tě uhodit. Já vím. Ale já jsem. Myslím, že máš občas dobré nápady. Prostě se vrhneš do něčeho neznámého, nespoutaně. Vždycky jsem si tě vážila, ať už jsi našla jakýkoliv druh úniku. Mám pocit, že jsem úplně na dně. Všechno se tak strašně podělalo. Jak jsem sakra mohla vědět, že to takhle skončí? Jak jsem to mohla vědět? Trišo. Jo, já vím. Dáš se panáka? Nemůžu. Ryane? Dobrý. Tak ještě jednou. Tak jo. Měla byste něco vědět. Policie našla nahoře ve vašem pokoji... Myslíš, že jsem o tobě nic neslyšel? O lidech, co se s nima stýkáš? Jaký obchod se ti vymknul z ruky? Tvůj dealer si přišel pro svůj podíl? Budeme vás muset poslat na rozbor krve. A vyslechneme vás mnohem víc. Teď jste zatím jen osobou zvýšeného zájmu. Máte v úmyslu odjet z města?
Ne. To ji nikdy dřív nezastavilo. Teď budeme pokračovat, ale ještě než se dostaneme k jádru věci, potřebuji, abyste vyplnila ohlášení pohřešované osoby. Zůstaňte nám k dispozici. Obchod? Obchod! Obchod!
Ryané, jen proto, že vím, že ti to nemusím říkat. Já vím. Necháme ten případ otevřený. Pořád. Za každou cenu. Říkal si to sám. Není to o spekulacích, ale o tom, co víme. A my nevíme nic. Víme jen, že bydleli kousek od člověka, který se choval úplně jako sériový vrah. Je to jen otázkou času. Od zvířat. Víme, že měla problém s financemi. Víme, že byla pod obrovským tlakem. Víme, že mohla třeba... Nechat za sebou všechno, vykašlat se na všechno a... Prostě jí. Uměla přežít v přírodě. Jezdívala jsem kempovat. Jezdila kempovat. Mohla prostě zmizet sama. Třeba je v pohodě. A její sestra. Drogová minulost, drogy v bytě. Utekla. Kdo ví, co z minulosti jí dohnalo. Třeba zmizeli spolu. Jen proto, že nemůžeme přijít na scénář, který by vedl od otevřených dveří toho bytu k Trishe Rayleighové naživu s dítětem v náručí. Nový život bez peněz, kreditek, bez auta. To neznamená, že se to nemohlo stát. Samozřejmě, že mohlo. Staly se mnohem divnější věci. Lidi se ztratí, lidi se najdou. Nebudu myslet na nejhorší. U ní ne.